Čau lidi, vítám vás u tohohle videa. Tak jdeme na to. První věc je ta, že prostě přijdu domů, až prostě řekne člověk, běž se vykoupat a fakt, vypadá to asi nějak takto. Ahoj babi, běž se vykoupat a hnedko, Panebože. Vypadá to asi nějak fakt takto. Druhá věc, kterou nenávidím naprosto, je ta, že furt si strouhám nějaké dušky a prostě nejdu ostrouhat a vypadá to asi nějak takto. Panebože, zase není ostrouhána, zase je to má. No konečně po 150 letech asi. Asi fakt to tak nějak vypadá. Třetí věc je to, že prostě já přijdu do komáko, já se to, co budem dělat, ona řekne prostě, že mi zneblí, já to nebudu dít, vypadá to zas nějak asi tak. Ahoj, ahoj Kájo, nevíš, co budem dělat? Budeme jezdit na pennyboardy, ale jaká ji nechci. No tak já jdu domů. Čtvrtá věc je tak, která prostě, že prostě musím brzo stávat do školy. To naprosto nenávidím. Ukážu vám představu. Stávej. Já nechci. Musíš. Ach jo. Tak to asi nějak vypadá. No. Tak to asi nějak vypadá. Pardon. Zázám to, protože mi to přišla. Pátá věc je ta, že musím dělat kotel na tvrdé zemi, co naprosto asi nikdo nenávidí. A tady máte ukázku. Moje páteř. Tak tohle byl pátý a poslední. Vidíte lidi, tak to nějak asi všechno vypadá. A jestli chcete nějaké další videa, tak se určitě dejte odběr a like. A koukněte se na můj kanál. Ahoj!